Tak ahoj, mé jméno je Karolína Humečková a je mi 19 let. Takže já jsem vlastně v květnu složila maturitní zkoušku na střední odborné škole pro administrativu Evropské unie a nyní studuji španělštinu a angličtinu na jazykové škole. Tak moje oblíbená podprda je přímo... Tak v poslední době mi asi největší radost udělalo vítězství v Imis. Tak toho si moc vážím. Tak to dodatečná gratulace. Děkuji. A kde bys chtěla vidět za 10 let? Tak já doufám, že budu bydlet v nějakém malém domečku, budu mít šťastnou a zdravou rodinu a budu se věnovat překladatelství a modelingu. Že jsi taková pěkná, úžasná. Asi nějaký osobní kouzlo?